Kluci, mám vás. Pospátku. Veru, naučte ho ve vaně dýchat. Ve vaně ho to naučte. Je zima. Tak jede s nohama, jo, jako, ale ruky k tomu už nedá. Ale dá. Jak má desku, tak se vrátí a zapnou. Ale je tady nějaká tráva. Je nějaká tráva. Jeni natáhnout ruce, jak když na splývání, to je, no, to by měl umět. Ty brd.
ale... Taky tvůj zub dobrý. No, pak jeho má dobrý. Jo, aha. No, už se nehýbe. Všechno je to dobrý. Ale na můj zub. Kartičky vám tady nechám, ale teď už bude všechno dělat. No, až to dobrý. No, jenom málo, nebo. A nožičky, žabičkový jaši. Míša!
A do vody vyfouknem, do vody. Hezky. Děro, to nás jde, co? No. Budeš mět zánět spojívek, bude u tě pálit oči. Ale za chvíli půjdu. Thank you.